Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. 17. listopad si každoročně lidé připomínají po celé České republice. V předchozích letech to bylo v Klatovech, tradičně na náměstí Míru. Letošní rok byl ovšem výjimkou. 17. listopady minulého století se zapsali odlišným písmem do dějin našeho národa. My jsme si dnes připomněli tento významný den u budovy Klatovského soudu a také bývalé věznice, protože právě zde lidé v minulém století trpěli v období dvou totalit, ať už to byla nacistická nebo posléze ta komunistická. Já vás tady vítám jménem města Klatovy na slavnostním odhalení sochy s názvem Vzdor násilí akademického sochaře Josefa Vajceho, který byl klatovským rodákem. Bohužel již mezi námi není, zemřel v roce 2011. No a dědici právě Josefa Vajceho se rozhodli tuto sochu darovat městu před 2 lety. No a město hledalo dlouhodobě, kam by tuto sochu umístilo. No a nakonec bylo nalezeno toto místo, a to z prostého důvodu, protože se nachází u bývalé vězeňské kaple a věznice, kde byli vězněni tedy lidé, političtí vězni, ať už v dobách nacismu, tak i v dobách 50. let. Socha pana sochaře Vajceho má v dnešních dnech ještě jednu symboliku. Měla stát původně na jiném místě, a to nedaleko tábora, kde byli vězněni francouzští vojáci. Domnívám se, že právě listopad 2015 a černý pátek 13. v samém srdci Francie nám připomenul, že hodnoty a životy, které dnes žijeme, nemusí být trvalé a že i naše svoboda může být velmi křehká. Přál bych si, aby vzdor násilí se stal jednotnou záležitostí všech demokraticky smýšlejících zemí. Já myslím, že je důležité, abychom věděli ne proti komu bojujeme, ale za co bojujeme, za hodnoty, které patří Evropě, a možná bychom si je měli sami pro sebe nadefinovat, každý z nás. A jednou z těch hodnot je i, řekl bych, krásný, příjemný styl života, který vedeme jako Češi a který vedeme jako Evropané. A to bychom si neměli nechat vzít. Neměli bychom se bát, měli bychom se radovat a měli bychom jasně vědět, kde jsou kompromisy, které jsme schopni udělat a ochotni udělat, a kde naopak jsou kompromisy, které už udělat nechcem. Slavnostní den také doprovodili svým vystoupením žákyně ze Základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech. V příštím roce bude na sokl pomníku instalován nápis, který bude znít obětem nespravedlivého věznění totalitních režimů. No a na závěr bych si dovolil ještě požádat o slovo paní Vankovou. Chtěla bych, prosím vás, pěkně všem poděkovat, kdo se inicioval a pomohl sochu nejen posadit, ale odhalit, protože to bylo přání mého bratra, který chtěl mít sochu v jeho rodišti v městu Klatovi. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.